Takže čau, já jsem Marin. Čau, Edci, já jsem Jenny. A my vás vítáme u speciálu. A tento speciál bude za 90 subí. Ano, za 90 subíků a ještě 10 a máme tady 100 odběratelů. Samozřejmě děkujeme, že nás prostě sledujete. Vůbec, když jsem začal natáčet, když jsem dal první video, tak jsem vůbec nečekal, že se dostaneme až sem. A to je těch 90 odběratelů, jo, dobře, YouTube mají 90 tisíc. Přes 100 odběratelů denně, já vím. Ale prostě my nejsme tak známí, jsme, takže za každý odběr jsme strašně rádi a fakt jste lidi super, když dáte ten odběr, protože jste fakt super. Je nás tady už 90, já když jsem prostě začal natáčet, jsem si řekl, jo, tak natočím video, jo, někdo se na ně podívá, ok. A on to spíš, ani jsem si neříkal, jo, já si nebudu k tomu nic kupovat, prostě budu, nechci být tam jako gogo prostě, že prostě natočím video, jo, prostě nějaký kokotiny, jakože si dám ale před noťásy dám kameru, začnu natáčet, hru. Vůbec bych si takovým nečekal, že vy prostě nás začnete sledovat a že to totálně až k tomu, že si prostě tady pořídíme plátno. Vůbec bych si nikdy nevěděl ani, že prostě někdy se naučím stříhat v Kamstáze Studio 8 v Sony Vegasu. Vůbec by si mi nikdy nedokázal to, že prostě umím pracovat se všema programama na náči. Prostě vůbec jsem si to někdy, já aspoň jsem teda nevím, to má Johnny, ale já prostě jsem vůbec nevěděl, že tady toho někdy vůbec dosáhnu, že prostě budeme takhle tady mít stativ a foťák nebo kameru, máme foťáky kameru. Kameru nenazáčíme webcam z Let's Playu. Prostě vůbec jsem tady někdy nečekal, ještě trošku musím být lepší osvětlení, green screen, ale teďka vlastně takhle sedíme proti oknu a na Let's Play to je trošku horší natáčení, ale tak je to dobrý. Krásnický slunce, jo. A já myslím, že já jsem myslel, že se naučíš v té Kamstázi nebo Sony Vegasu střídat, protože mě už to tak přišlo prostě, že to bude. Já jsem fakt jsem tady to vůbec nečekal, že to dostaneme až 90 odběratelů, ale ještě 10 a bude na 100. Vím, že vy jste schopni, že prostě každý člověk, který by se podíval na to video, že by nás tady bylo dokonce přes 200 nebo 300, když prostě na tom jednom videu máme 200 zhlédnutí, třeba na tom jednom random vlogu nebo na uvítačáku máme 200 zhlédnutí. A kdyby ten každý člověk dal odběr, tak už nás je tady přes 200 nebo 300. Takže jste fakt super a vlastně jsme ještě neřekli, proč nebo co budeme dělat tady v tom speciálu. Tak, Johnny, co budeme tady vlastně dělat? Jak začínajícím youtuberům pomoct, aby mohli natáčet. Kdyby chtěl někdo začít taky natáčet, tak samozřejmě jsme takový hvězdy, že jo, že my vám prostě řekneme, nebo my vám prostě řekneme, jak vlastně jsme my začínali natáčet, nebo čím je dobrý začít natáčet, abyste byli tak nějak, že byste měli nějak dobrý videa jako my. Takže jo, můžete si to vidět až do konce a čau, šec. Takže teď si ukážeme, jak se zaregistrovat na YouTube. Jak můžete vidět, tak už jsem na YouTube a úplně jednoduchý začáteční krok je stisknout tady tlačítko přihlásit se a tady dáme vytvořit účet a tady si zadáme naše jméno, takže napíšu třeba Marin a tady napíšu, já nevím, třeba Kolda, jo. Vy vidíte tady ten nápis, chci použít svůj aktuální, jo, tady vy si čuknete na to svůj, chci takže vy si se napíšete svoji e-mailovou adresu, kterou už máte vytvořenou, ale vy pokud chcete to získat jako
si získat novou adresu k mailu, tak čuknete tady na to. A tady už máte gmail, takže jsem si třeba napíšete blablabla tečka 69 zavináč. A už tady máte, proč ukazuju, nevím, tady máte pak gmail.com. A už by to... Protože prosím písmena od A do cílice a tečky. Dobře, já nevím, že jo, tady používám tohle. Tak, teď už je to správně. Teď si napíšeme třeba jasná, třeba... třeba děkujeme za 90 subíků. To znamená, že si můžete heslo udělat, jak chcete, si to vždycky takhle zkontrolujete. No. Takže no, to je. Takže děkujeme za 90 subíků. Teď napíšete. Posílat na slici na KHZ a HZ. Tak to si dělá srandu. Takže, na, takže velký D, děkujeme za 90 subiků. Yes. Teď to napíšete znova. Jo, s velkým D samozřejmě. Děkujeme za, dobře, 90 tisíc subiků, samozřejmě za 90, čo? Tak, den tady se napište třeba 60, no to nepůjde, no to dobré, no. Takže, mám třeba nějaký ráno, 6 třeba, měsíc, září, to bylo jako 6.9. rok. A nevím, ty vole, to je, vole, dám se třeba do pravěku 1539. No jasný, no jo. Tak nic, neprošlo, no tak dám třeba 1999. Jo, jsem, vole, jiné, jsem jiný, vole, jsem mimozemšťan. Tak, a musím zjistit mobilní telefon, a to vám samozřejmě kozovat nebudu. To pak teď nějak zamlžím. A ještě aktuální e-mailová adresa, jo, to je, kterou má teď, takže já to napíšu. Samozřejmě to vy neuvidíte, protože já to zase zamlžím, já budu tak hodnej. Nebo vycenzuruju vám to. A potvrdíte, že nejste robot, takže... To, no nejsem robot, ty vole, to asi víte. Tak a dáme, jo, ještě e-mail, ještě číslo musím zjistit. Tak a jdeme na další krok. Blablabla, souhlasím. Ověřte účet. No, textovou zprávou. Takže my to tam zadáme a za chvilku se zase uvidíme. Takže jo, už jsme se zaregistrovali. A jak můžete vidět, tak tady tím e-mailem, který jsem si tam vlastně já vytvořil, tak tím se vám vlastně budete přihlašovat na YouTube. Tady to si můžete teď tak přečíst, nebo si to přečte, děkujeme, že jste si založili účet Google. Pomocí svého účtu si nyní můžete přihlásit k odběru kanálu, samozřejmě Two Brothers, na YouTube zdarma. Pořád video chat, ukládat svá oblíbená videa, oblíbená místa do map Google a mnohem víc. Dáme zpět na YouTube. A měli byste být už mít svůj YouTube kanál. Je to úplně jednoduchý, prostě tady a dáte si studio pro autory. A to je všechno. Takže jo, a musíte si za tady pak musíte dát asi vytvořit kanál. A pak tady dáte muž. No, prostě nebo můžete dát klidně vlastně, nebo že jste nějak vlastní něco, že jste nějaký mimozemštění nebo nějaký UFO, to je ten. A takhle můžete vidět, jak chcete použít jiné jméno, tak třeba když chcete nějaký jiný, tak kliknete sem. Tady si dáte třeba váš, nějakou vaši fotku nebo nějaký logo, který jste si udělali, tady si napište narozeniny, no a pokračovat. A je to vyřešeno, tady už máte dvě upozornění. A je to vyřešeno. A teď možná, že si napíšete Marine Golder, on to najde. On najde vás, tak můžete, to je zase někdo jiný, to je, já jsem napsal Marine Golder. T,
to je tady. Ne, to je Martin, ty vole, tak to ne. Tady to je taky Martin, taky Martin, tak to nevím, kdo to tady. A někde byste to určitě měli najít. Marin. No, to tady bohužel není. Takže já jsem tady na testuji pro autory, a tady máte kolik odběrů. A potom tady, když máte komunita, tak tady máte prostě třeba, kdo vám dá odběr, nejsou tam všichni, my to tam máme. Tak tady pak můžete vytvářet jak jsem říkal, livestreamy, tady máte správce videí, že tady můžete prostě nazvat videa, upravovat. Tady máte hlavní panel a tak. Druhá věc, která je celkem dost důležitá, ale se můžeme taky natáčet na YouTube. Sice je taková tady lehčí, to vám tady někde ukážu, a to je úplně jednoduchá, že prostě si dáte před noťas, nebo před počítač si dáte kameru se stativem nebo s něčím, nebo mobil, a můžete začít natáčet. To samozřejmě nebude tak v dobré kvalitě, jak máme třeba videa my, a pokud byste samozřejmě chtěli to natáčet nějakým programem, tak to vám tady samozřejmě dneska ukážeme. První takovej lehčí pro ty začátečníky a sice toho žere víc FPS a je to prostě pro začátečníky je to lehký na pochopení, je Fraps a to si pro vás připravil Johnny. Tak teď si řekneme, jak natáčet na YouTube. Asi nejlehčím programem bude Fraps. Dáme, ano. Tak. Tady máte, že F11, tady si zapínáte FPSka a F12 vypínáte. Můžete si tam třeba dát něco jiného, to je na vás. A tady je jako zobrazení, kde máte ty FPSka. No, tady jak si ukládáte videa, kam si ukládáte videa, to máte. My si to zapínáme Numlockem Plus, ten Fraps, máme to na 60 fps, máme tady ten mikrofon a screenshotujeme F10 a máme tam formát BMP. A dalším programem na natáčení je Bandicam. Jak se s tím vlastně pracuje, to si pro vás připravil Marie. Druhý takový začáteční program je Bandicam a to jsem si pro vás samozřejmě připravil já a právě teď ním natáčím tady ten celý speciál, samozřejmě jenom tu obrazovku a vám ukážu zase pár věcí. Samozřejmě zase všechno máte dole v popisku videa a jak můžete vidět, tak už se mi to tady natáčí, už vidíte tady i zvuk, jo, jak dlouho natáčím, takže tak, takže začne hezky od začátku, obecně. Takže cílová složka, jak můžete vidět, tak tady si musíte samozřejmě nastavit úložiště, kam vlastně, když budete nahrávat video, tak tam se má na sebe ukládat. A tady si můžete otevřít, kdybyste náhodou nějak nevěděli, a tady těma třeba tečkama si to vlastně vyberete. To pak se najdete tu složku. Tady nevím, co je to, co jsem ještě neskoušel. Ještě bych se chtěl jen tak říct, že tady to je starší verze Bandicamu, protože my máme Cracklow, takže to je nevím kolikátka, to je verze samozřejmě i novější a hezčí, ale nám stačí tady to. Další je video. Jak můžete vidět, tak tady si musíte nastavit start a stop a pauza. Musíte to tam mít samozřejmě zafajfkovaný. Zapínáme a vypínáme video Numlockem Plus, jako na Numlocku pluskem. A pauzu dáváme endem. Když už to mám. Tady je pak nějaké nastavení, jo, to je tady to. Potom tady máte formát, no to nevím co, šablony nějaký, nebo takový. Tady celkem dost důležité, když ťuknete tady na nastavení, tak tady máte zvuk a záznam zvuku musíte mít tady, jinak se na ně bude nahrávat. A tady si musíte dát, ten váš mikrofon, který máte, my máme tady ten. A tady máte vypnuto, dáte, jo.
a to je OK, no. Tady má to logo, to jsem tam nikdy nedával, efekty, to jsem taky nikdy tam nedával, ani tady to. To si že najdete nějaký tutoriály. Snímek, tak samozřejmě mám to F11 a no, VPG to máme, to, no a tady můžete vidět, že to je verze 1.9.4.505 a tady je sice jako registrovat, tady už to máme zaregistrovaný, takže jo, a to je zatím všechno, takže, takže. Takže další věcí, která je potřeba, no nemusí být, nemusí, ale je to lepší stříhání. Nemusí tam být, ale pak to není tak prostě dobrý a nemusí to mít taky tak dobrou kvalitu. Stříháme v Camtasia Studio 8 a někdy i v Sony Vegas. To si pro vás připravil Marin. Pokud byste chtěli někdo stříhat, tak teď vám ukážu, jak stříhám třeba já. Samozřejmě bohužel nemám připravený žádný let's play, takže teďka vám ukážu, nebo teďka prostě vyrendruju to video, který tam natáčím, nebo ten speciál teďka. Takže takhle si importnu videa, takhle si to naházím sem. Hezky za sebe všechno. A jak můžete vidět, tak tady je www.mandicam.com, tady vidíte ještě tady to. Což se mně teda moc nelíbí. Vy si říkáte, jak to vyřešit. Můžeme něco, takhle myslím, že by se vám to takhle nelíbilo. Buď to můžete vyřešit tak. Jo, ještě jedna věc. Tady vám vás trošku provedu s tím. Tady to jsou nějaký různé věci. Tady přidáváte, když na to kliknete, tak tam přidáváte různé věci, to se samozřejmě všichni ukážu, tady můžete zamlžit, je to nějak zkostičkovat, přidat nějaký text a tady jsou nějaký ty pičovinky. Potom dále tady máme přibližování, slumování zvuku, jo, to můžu dát naplno na 500 nebo na normálních 100. Trends, no prostě tady to. Tady to prostě jsou různý přechody. Kurzor efektu nevím a tady to je celkem dost důležitý, tady vlastně takhle vyřízáme green screen, já vám to pak ještě ukážu na fotce. Takže první věc, jak jsem vám říkal, že se mi tady moc nelíbí ten Bandicam a tady to, takže to vyřeším úplně jednoduše, já to dělám u všech lespoň, tak když to natáčím Bandicamem, prostě přiblížím si to, že to takhle chytnu a dám to takhle, takhle to vlastně uvidíte i v tom let's play, jo, takže je to pro všechno lepší. Takže teď si ukážeme, jak se zaregistrovat na YouTube. Jak můžete vidět, tak už jsem na YouTube a úplně jednoduchý začáteční krok je stisknout tady tlačítko přihlásit se a tady dáme. Takže můžete vidět, jak to je. A takže takhle to třeba nechám, pak to musím si udělat tady stejně, že jo. Tady je jako zobrazení, kde máte i FPSka. Takže tak. A tady taky třes. No, tak takhle si stlumím, jo. Přiblížím, takhle. A teď vám, a pak samozřejmě dám tady produce and share, a tady si prostě vyberu kvalitu videa, takže mám třeba od 1080. Název, pak kam se to umístí a tak a dám dokončit, tam se nám to začne samo renderovat. Tady si pak samozřejmě můžete nastavit, v jaký kvalitě to chcete, třeba ten rámeček, jo. Tak já si vždycky dám 1080. Teď vám ukážu, jak vystříhám vlastně do facecam ve videích. Takže jo, já vám teďka ukážu. Tady se značil obrázek. Si to tady nastavím. A takhle se jenom vrázek, tak vidíte, musím zelený plátno. Tak já vám ukážu, jak vlastně já se vyříznu. Dáte Visual Properties a tady si jdete dolů, dáte Remove a Color. A tady musíte mít takovou prostě zelenou, že jo, protože plátno je prostě zelený, tak musím mít zelenou. Tady má tolerance, takže já to takhle chytnu a teď si dívejte, co to udělá s tím videem.
A už to můžu vybrat, jo? Takže bych se tam nechal 75. Jo? A takhle prostě to dělám. Takže se vím, můžu třeba nechat takhle, jo? A nebo to můžu taky udělat takhle. Třeba jo, takhle. A můžu bych třeba změnit takový neger. Já to chci nechat prostě normálně. A pak si můžu takhle importovat nějaký obrázek. Třeba z obrázku takhle, já nevím, třeba tady zajíce. Takhle, potom zajíce dám to pod to. Tak, zajíce. Zajíce říkám. Tady zajíce, tady toho zajíce vezmu. Roztám ho tady po celý šířce. Jak můžete vidět, tak jsem zatím. Takže, nevím, počkej zajíci. Já můžu třeba se chytnout a třeba hodím si to takhle sem, zmenším se, jo, a takhle. Můžete vidět, takhle to nějak vypadá. Je to úplně jednoduchý, co vám tam ještě ukážu tady u tady toho, jak se tady dělá s těma, no, s těma, tady těma. Tady to je prostě normální šipka, prostě normální šipky. Tady můžete si třeba napsat různé věci, jo, pak tady velikost písma a tak, všechno určitě znáte. Potom dále tady máme zamlžení, to je prostě, že když si tady dáte nějaký video, ukážu právě, jak to děláme. Někdy tady si nechce nějak, nebo když jsem toho snad nebyl přiblížený, prostě to takhle vezmu a hodím to takhle, zmenším a vy pak nic nevidíte. A je to řešeno. Tohle to je zamlžený, nebo to můžete samozřejmě jakože takhle zčernit a přímo ukázat, že prostě tady to je ono a tak to se a tak dále. Potom taky samozřejmě můžete tady zakostičkovat a takhle, prostě nic neuvidí taková cenzura. To jsem ještě nikdy nepoužíval. A taky tady, to jsem ještě tady jsem taky nikdy nedělal, že takhle vlastně se žlutí nějaký. Takže tak. A to nějak se stříháme. Tak dále, takže. A samozřejmě v popisku videa budete mít odkaz na stažení tam sází Studio 8 a budete tam mít i klíč a jméno, které musíte zadat. Já vám to ještě samozřejmě teďka ukážu. Kdy si spustíte Kamsázy Studio 8 a jak můžete, ještě nemůžete vidět, tak jak můžete vidět, mám verzi 8.6, tak ještě nám zbývá 30 dní, 3 dny. Takže potom si vždycky dáte I have a software key, to si napíšete honorary a jsem ten klíč, který budete mít v popisku videa, takže se určitě podívejte. A to je všechno. Docela asi nejdůležitější krok, abyste mohli to video uploadnout, je samozřejmě uploadování na YouTube. A to je prostě úplně jednoduchý, je to asi nejlehčí, nebo možná i to zaregistrování je nejlehčí, ale tady ten první a čtvrtý krok je samozřejmě nejlehčí. A je to samozřejmě to uploadování na YouTube, to je úplně easy peasy špízy. A to si pro vás připravila naše velmi chytrá hlava, pan Johnny. Takže, teď si ukážeme, jak dát video na YouTube. Dáme nahrát. Počkáme. Dám tady ten, dalo by se říct, YouTube button. Klikneme na to. Třeba tady si dáme pufa. No, pak tady máte, jestli si to chcete dát veřejné, neveřejné, soukromé a nebo plánované. Veřejné je, že to prostě budete mít tam daný, neveřejný, že to, budete, že to tam na YouTube nebude a soukromé, že to tam taky nebude, to je proto samé jak neveřejné. Akorát plánované je to, že takhle se, když na to kliknete, tak tady máte datum a čas, kolik chcete, aby to vyšlo. No, dám si veřejné. A
A tady máte čas, za jak dlouho by to tak asi mohlo být zpracovaný. Až tam bude zpracování dokončeno, a tady bude miniatura, nebo prostě obrázek, tak to tam můžete dát. Nemusíte, ale bude tam špatná kvalita, ne tak dobrá, jako by měla být. Tady si dáte FIFA, třeba tu bratrzová, popisek, nějaký blu a tak. No a až tady budete mít dodělané, tak kliknete na publikovat. A tady máte složky, asi na videí, a můžete si vytvořit nějaký novej, anebo to video už je třeba třetí díl, tak ho můžete dát do té složky. Třeba kdyby to byl farming, tak prostě ho tam dáte do farmingu. Tady vlastně miniatura, a to je prostě, že tam dáte nějaký. Tak a tady to by bylo asi už vše.